Sorry, pan Vutrobech, číslo 2 je teplo, Kejmentu jednička, Lion Air, Dynamax 2, hotel, mě výnanečka, číslo 3. Tady máme na trati dělový start catwalk, následovaná Elie na Hopi. Opět poměrně velké rozestupy. Stejné pořadí od startu k cíli. Čekáme si na časy, mezi tím výsledek byl číslo 1, ve kterém zvítězila Bengal Lady Aerodynamics v čase 23.12. Jako druhá v cíli Nikita Vlapan 24.06 a 3.